Pane Valečku, byl jste dnes slavnostně uveden do karlovarské hokejové síně slávy a zařadil jste se mezi například Marka Sýkoru nebo Václava Šinka. Jak to vnímáte? Tak já jsem potěšen, jsem strašně rád, že mě vedení karlovarského hokeje pozvalo, že jsem dostal toto ocenění, jsem za to strašně vděšen a budu si toho vážit. Když se podíváme do historie, tak se vám podařilo získat titul z nejvyšší české hokejové soutěže jako hráči i jako trenérovi. Jak byste tyto dva triumfy srovnal? Nelze to srovnávat jako hráč. Jako hráč samozřejmě to vnímáte úplně jinak, než to vnímají trenéři. Trenéři samozřejmě jsou na tom trošičku hůř než ty hráči. Hráči jsou uvolněnější, ty vypustějí tu energii na ledě, když trenér musí být, dá se říct, pořád ve střehu a mít o týře celý zápas přehled a to stojí strašně moc o psychické síly. Vracíte se rád sem do Karlových Varů a jste ještě v kontaktu s nějakými hráči z týmu, který jste tenkrát dovedl k mistrovskému titulu? Tak vracím se sem rád, samozřejmě Karlovy Vary jsou hezké město, okolí je hezký, takže kdykoliv mám možnost, tak se v Karlovy Vary zastavím. Přiznám se, že tady v té hale naposledy jsem byl prakticky před 10 lety. Co se týká kontaktu s hráčima, tak ty, který potkávám, jako je Pepík z Řezníček nebo Vince Skuhrový nebo Lukáš Pech, tak samozřejmě občas, ale moc ne, občas se vidím. A jak vzpomínáte na oslavy z konce mistrovské sezóny? Tak na to se nedá zapomenout. To bylo něco úžasného. Bylo to poprvé samozřejmě a to vždycky, co je poprvé, tak je nejlepší. Oslavy byly úžasné a myslím si, že celý mužstvo si zasloužilo. Dal by se třeba tehdejší mistrovský tým srovnat s tím dnešním, například v tom, že je pohromadě již 3 roky? Tak já nevím, těžko říct, těžko si to popisuje. Já to současné mužstvo nevidím tak často, jako jsem viděl ty moje kluky, co jsme vyhráli titul. Vyhráli jsme ho, protože jsme byli úžasná parta a bylo tam úžasně mnoho vynikajících hokejistů v čele s brankářem. A to pro trenéra to je dar a je to strašně rád. Změnilo se mužstvo a také tedy stadion. Jak se podle vás změnila atmosféra, jestli to můžete zhodnotit? Tak my jsme vyhráli titul ve staré hale, což takzvaná plechárna samozřejmě měla své specifika. Tam soupeři nejezdili moc rádi, tam samozřejmě to byla to naše výhoda, protože to, co udělali diváci za kulisu, tak bylo neskutečný. Další sezónu jsme se přestěhovali sem do nové haly, už se samozřejmě jako obájci tolik nedařilo, ale zas na druhou stranu to prostředí tady v té hale je daleko luxusnější, než bývala tam. Po konci národního týmu o vás nebylo moc slyšet. Co teď děláte ve svém volném času? Tak já jsem skončil 2014 u národního týmu jako asistent po olympijských hrách a prakticky jsem šel do důchodu. Dneska nedělám nic, nepracuju u hokeje, snažím se ale co nejvíc chodit na hokej. Pravidelně chodím na hokej v Pardubicích, takže když to tak vemu, tak všechny mužstva extraligy jsem dělal na vlastní oči. Dokázal byste se znovu postavit na střídačku a vést tým například v extralize? Těžko říct, 4 roky jsem netrénoval, 4 roky jsem to nedělal, ale myslím si, že by to nebyl problém, že to člověk má už v sobě zažitý a pokud ty hráče pozná, pokud ví, které hráče by měl trénovat, tak samozřejmě by to rád zkusil. A jak moc se hokej změnil za těch 10 let a jak si myslíte, že se bude i nadále vyvíjet? Změnil se, hokej se změnil se. Samozřejmě já jako aktivní hráč, když jsem hrál, tak to bylo úplně o něčem jiným. Nebylo to tak rychlý, nebylo to tak silový. Ten hokej se mění, ten hokej jde nahoru v té rychlosti, právě v těch silových prvkách. Ten hokej je daleko víc propracovanější, metodicky propracovanější a ty hráči mají každý svého individuálního trenéra, což hlídají si svoji postavu, svoji figuru a takticky je ten hokej daleko vyzrálejší. Ale na druhou stranu si myslím, že do budoucna se ubude víc těch silových prvků a bude se víc těžit ze šikovnosti hráčů.